já musím říct, že můžeme být šťastní za to, že jsme postoupili, že jsme se sem jeli vlastně pro dobrý výsledek, který nám zaručí postup, co jsme splnili. Musím říct, že i když nás trenér na to připravoval, že Bohemka na nás vletí a že prostě budou hrát na hranici možností, tak prvních, já nevím, 20 minut jsme docela nestíhali. Měli tam asi tři docela slibné šance, ale pak se to trošku jakoby vyrovnalo, ale musím říct, že po většinu části toho zápasu vlastně držela balon Bohemka a hrála Bohemka, takže my jsme samozřejmě měli nějakou taktiku vlastně bránit ten výsledek, což se nám nakonec teda podařilo, ale myslím si, že bychom mohli mít i takovou trošku jako lepší mezihru, protože říkám, my jsme jenom zalezli a bránili jsme ten výsledek, takže z pohledu toho, že jsme splnili cíl, tak můžeme být spokojeni, samozřejmě s předvedenou hrou až tak úplně ne, ale určitě bude převládat to, že jsme postoupili. Bohemka druhou půli neměla vůbec, dá se říct, že šanci. Já jsem sebral asi dva centry, jinak vlastně Zelí dvakrát prodlužoval snad balón po centru, krom vlastně, tuším, že odháněl, se probil až na hranici velkého vápna, kde jsme museli faulovat a vlastně po následním trestním kopu vlastně šli do vedení na 2-1. To byla, dá se říct, že asi jediná šance, ale jinak musím říct, že samozřejmě, když tam nastoupí čerství síly, tak to určitě musí být znát. A musím říct, že dneska ty kluci, kteří tam šli, tak značně pomohli. Tak já si to užívám. I když ty fanoušci nefandějí přímo mě nebo našemu týmu, já mám rád takový ten hluk, takový ten bordel a mě to spíš ještě jakoby víc vybičuje k lepším nějakým výkonům. A je to daleko lepší, než hrát vlastně bez diváků. Určitě i když přijedou, nebo i když jsou slyšet víc fandové a domácího týmu, tak pro mě osobně je to daleko lepší, než kdyby tady nebyl nikdo. Tak já osobně bych si asi spíš vybral Jablonec. Uvidíme samozřejmě, jak to dopadne, ale budeme se muset nachystat, hodně zregenerovat, protože nás to dneska stálo dost sil. A samozřejmě nachystat se na toho soupeře a to se snad dozvíme až zítra, takže trenér určitě bude mít dost času vymyslet nějakou taktiku. Těžko říct, jestli specialisti, samozřejmě s tím máme nějakou zkušenost, ale nevím, no, jako je to takový paradox. Jako, musím říct, že pro nás asi lepší, že jsme skončili v té druhé nebo v té střední části, než aby jsme hráli jakože tým o titul, protože tam si myslím, že by to bylo hodně těžké, aby jsme se dostali aspoň na to páté místo a myslím si, že v téhle stí jsme měli větší šanci, což doufám, že teďka jsme nějakým způsobem potvrdili a už máme před sebou akorát poslední krok a pevně věřím, že ho zvládneme.